Naše poslední reportáž, kterou natočila Silva Dymáková, je o člověku, který se nikdy nevzdal a naučil se neuvěřitelnou věc, malovat hlavu, přestože se nemůže jinak vůbec hejbat. Dál malovat, dělat tím lidem radost a mít to jako své zaměstnání. Chtěl bych mít vždy dobré přátele a najít si dívku, se kterou bychom se měli rádi a mohli spolu komunikovat. Tohle je 25letý Tomáš Rybička. Od narození má ochrnuté celé tělo. Nemůže mluvit, s okolím se dorozumívá jen mrkáním a pohyby očí. Ve výjimečných případech také pomocí tohoto komunikátoru. I přes svůj těžký stupeň postižení velmi rád maluje. Ale protože na rozdíl od jiných handicapovaných umělců nemůže malovat nohama ani ústy, naučil se tvořit způsobem nevídaným a unikátním. Tenhle příběh je o mladém muži, který maluje hlavou. Vyber si barvičky, které chceš dát na tu spodní část, jo? Tak jakou? Tuhle? Tomáš žije už od svých 5 let v domově sociální péče pod hradem Žampach. Já pro něho v pátek jezdíme sem k babičce, mají svůj režim nějaký sobotní naplánovaný a v sobotu si ho odpoledne vezmu po obědě nebo někdy před obědem a do neděle je zase u mě a v neděli večer se vrací k babičce a v pondělí ráno jezdí zase do školy s tátou. Tomáš je postižený od narození. Jeho matka měla sice těhotenství bezproblémové. Komplikace nastaly až při cestě na svět. Jen malá chvíle tehdy zapříčinila to, že se život jedné rodiny obrátil vzhůru nohama. On měl tu pupeční šňůru, měl uvázanou kolem krku a zatáhla se. Říkali nějak do pravýho úhlu, já přesně to nevím, co to znamená. A to se zatáhlo a on přestal dechat. Zaplať pámu za tyhle lidi, kteří kolem Tomáše jsou. Jako kdo to nezná, tak neví, jak je to hodně náročný, takže prostě každýho člověka, který nějakým způsobem Tomášovi pomáhá trávit čas a užívat čas, tak jako hrozně rádi vidíme. A kolikrát jsem si říkala, no, ale teď, víš, ono to s ním už, no tak zábava se to nedá tomu říkat, ale víte, že je takový, on má radost ze všeho. A teď už by to bylo takový krutý, kdyby se mu něco stalo. Tohle to je Tomášův, jako takhle on maloval, než začal malovat třeba podle předlohy. Tomáš jezdil do své plnoletosti každý rok na rehabilitační pobyty do léčebny Košumberk a právě tam mu vyrobili na míru hlavový držák. Primárně proto, aby mohl ukazovat třeba na věci kolem sebe. Postupem času se pak ale v rámci experimentů a Tomášova rozvoje začaly během školní výuky na konci takzvaného tykadélka objevovat připevněné tužky nebo štětce. S tím štětcem vlastně pracoval nejlépe, nejvíc to bavilo. Tak začne od té zelené úplně. Jo, tady od té tmavé zelené a ty si uděláš tam to křoví takhle. Jo. Tak a můžeš nahoru si teď svět. Je to jako stromek. Tomáš se malování věnuje se svou učitelkou intenzivně už více než 6 let. Jeho obrazy byly nejdřív abstraktní, ale teď už tvoří podle předlohy. Maluje maximálně 2 hodiny denně a než je dílo hotové, trvá to třeba i měsíc. Někdy se stane, že Tomáš opravdu prostě nemá náladu na to malování a to už vidím, že prostě se jako je hodně rychle rozjede s tím štětcem a to už potom většinou to přerušíme, necháme to zaschnout, to, co jsme vytvořili a pokračujeme další den. Tenhle byl teda těžký, ano. Nebyl. Tak ukážeme jiný. Zkusím schválně, o kterém si já myslím, jestli byl těžký namalovat. Jo, tak kde pak ho máme? Tady to. Bylo to těžký namalovat? Bylo to těžký. Trvalo to dlouho.
Budovy jsou taky pro ně těžké, ale když to má zase víc řízený, že mu člověk pomůže opravdu odkaď kam má s tím štětcem jet, nebo mu tam udělá linku, že to nesmí překročit tou barvou a tak on se pustí do všeho. On jako má rád takový ty výzvy. Myslíte si, že se zlepšujete v tom malování? Nemyslíte si to? A paní učitelka si to myslí? Myslím, že jo, že určitě. Určitě je trpělivější, víc je přesnější. Je to určitě lepší. Za tu dobu určitě jo. A troufáme si čím dál jako na těžší obrázky. Tohle jsme si určitě netroufli před 5 lety. Ale to jsme začínali s jednoduchýma krajinkama a tohle to jsme zavedli, že to je hodně těžší. Chtěli jsme se Tomáše zeptat, co rád dělá kromě malování, ale protože komunikuje jen očima, zavolali jsme na pomoc jeho důvěrnici a její speciální komunikátor. Otázky jsme poslali den předem. Důvěrnice pak s Tomášem strávila několik hodin nad sestavením odpovědí. Když je odsouhlasil, odpovědi se pak mužským hlasem nahrály do tohoto přístroje a Tomáš pak mohl při naší návštěvě ukazovátkem na hlavě zmáčknout odpověď podle toho, na co jsme se ptali. Odpovědi do komunikátoru namlouvá vždy jeden muž. Jehož hlas si Tomáš vybral podle toho, že kdyby mluvil sám, chtěl by mít právě takovou barvu hlasu. Já se teď zeptám na nějakou oblíbenou činnost ve volném čase. Jaká to je? Jsem rád s přáteli i rád jezdím domů. Mám rád výlety, společenské akce, hlavně festivaly a koncerty. Maluju, hraju boču, hraju ve sboru barbušáků, rád pracuji na počítači, hlavně čtu a píšu maily. Ten komunikátor není na běžnou komunikaci, není na každodenní použití, ale je na různý výjimečné situace. Každá zpráva, kterou tam má nahranou, trvá velice dlouho, než se připraví. Má třeba 20 vteřin a nám trvá třeba 1,5 hodiny, než opravdu vymyslíme, co přesně Tomáš chce říct. Aby to nebyla myšlenka moje, aby to nebyla myšlenka někoho jiného, ale aby tam bylo opravdu slovo od slova to, co Tomáš chce. Také v boče, o které se Tomáš zmínil, sklízí úspěchy. Boče je paralympijský sport pro handicapované. Je to italská obdoba francouzského petangu. Byl mezi 5 nejlepšími v republice, byl v úzkém výběru reprezentačním. Originály Tomášových obrazů zatím nejsou prodejné, ale i přesto se jeho díla k veřejnosti pomalu dostávají. Není to přes žádnou renomovanou galerii, ale v malém, nenápadném stánku na nádraží v České Třebové. Tahle žena se jmenuje Krasava Šerkopová. Domovu pod hradem Žampach pomáhá shánět finance. Proto se rozhodla z Tomášových obrazů nechat udělat pohlednice a ty teď nabízí lidem přímo v nádražní hale. Skoro každý se mě zeptá, já vím ústy, ale ono to opravdu ústy není, tak já jim ukážu třeba i Tomáše na fotkách, jak jsem se s ním domluvila, že to tady mohu ukazovat a teprve, když vidí, s jakým úsilím a jak zvláštně on maluje, tak třeba si koupí víc obrázků ještě nebo si koupí celou sadu, ačkoliv předtím chtěli třeba jednu pohlednici a dávají i víc peněz. Jako správný malíř i Tomáš už měl svou výstavu, i když to byla akce spíš komorní. My vám takhle představíme malíře tady Tomáše Rybičku, který vám představí své pokroky, které udělal za dobu zhruba 6 let. Co malujeme tak trošku intenzivnějc a i sem tam něco vystavujeme, tak ale tohle je vlastně úplně první výstava oficiální. Vedení domova teď připravuje pro Tomáše výstavu další, ale protože on sám je velmi silný patriot, trvá na tom, aby se jeho výstava nekonala za hranicemi regionu. K domovu a okolí všeobecně má velmi pozitivní vztah, takže i vlastně odmítal jakékoliv výstavy někde daleko, protože chtěl, aby vlastně se hlavně to drželo tady v regionu, aby vlastně se to sdružovalo spíše tady, kde on je doma. Myslím si, že je to hlavně proto, že kdyby třeba se navázal nějaký kontakt nebo získal nová přátelství, tak je pro něj určitě lepší, když to bude někdo zblízka než zdáli, i vlastně díky tomu, aby se mohl ten dotyčný dostat častěji třeba, nebo aby to byli lidi zblíž, aby s nima mohl být v kontaktu. Největší rozvoj Tomášových výtvarných schopností nastal během výuky ve škole s trpělivou učitelkou Martou, se kterou teď tvoří sehranou dvojici. Jenže nic netrvá věčně. Tomášovi bude 26 let.
Docházka do základní školy pro něj tím pádem musí skončit. A je tedy otázka, jestli tím taky neskončí jeho výtvarný rozvoj. Taky přemýšlíš, co bude dál? Přemýšlíš, viď? Mluvíte spolu o tom? No, tak okrajově zatím se tomu tématu trošku vyhýbáme, viď? Protože se toho bojíme. Hrozí třeba to, že bude muset přestat s tím malováním? No, to v současné době hrozí velmi, a to proto, že Tomášovi bude končit školní docházka v naší speciální škole a v podstatě návaznost na tuto školu v jeho případě nebude žádná, pokud v naší škole alespoň ještě nezřídíme střední praktickou školu a budeme ho v této zálibě i v těchto schopnostech dále rozvíjet. Otázka, jak se tedy Tomášovo výtvarné nadání bude vyvíjet dál, zůstává otevřená. On sám je ale rozhodnutý svou největší zálibu neopustit. S Martou maluji moc rád a mám pocit, že se nám daří. Kdybych s ní nemohl malovat dál, rozhodně nechci přestat. Jak znovu zrozený? A to ty? Byl jsi taky? Já jsem taky jak znovu zrozený. No počkej, no tak... A ještě běž teda, je to fakt skvělý. Víš, co s tebou provede?